pro jakýhokoliv vozíčka, že doprava je prostě děsný problém. Já sama vlastně mám problémy s cestováním, co se týče MHD a příměstské dopravy vlakama, tak je to prostě náročnější. Jsme říkali, co, protože jim autobus, jak říkala Petra, tak se začali lidi z okolí vozívat. Neodvez bys nás tamhle to. Říkám, no dobře, no tak jako pokud se ptají lidi, tak to asi na tom trhu chybí, tak jako proč to nenabídnout a nenabídnout to prostě i v ostatním, nejenom tady prostě pro tuhle tu lokalitu. My vlastně existujeme, půl roku existujeme, nápad se tvořil zase minimálně rok nebo půl roku, takže tak jako od ledna. Dneska vlastně prioritou portáže je přeprava vozíčkařů, nicméně děláme i, vozíme i zdraví lidi, já nevím, delegace pro různé firmy, když přijdou, tak se prostě docvakají sedačky do mikrobusů a jsme schopni odvízt až 8 lidí v osobní auta, který máme v kombiku, který jsou připravený na převoz mechanických vozíků, které jdou složit. Myslím si, že jsme aspoň pro Prahu a Středočeský kraj jediný, který poskytují tuhle službu 24 hodin denně pro ty vozíčkáře, takže to je, myslím si, taky naše velikánská priorita. Myslím si, že s velkým ziskem přímo v této části se počítat nedá. Samozřejmě firmě Protáž rostou zisky ani tak, ne? Tržby, roste jim množství objednávek řádově, protože to je začínající firma, tak se pohybují v řádech stovek procent, takže meziměsíční nárůst je 100 až 170%. Nicméně v objednávkách se to pohybuje někdy 15 až 25. A to je pro upřesnění, že to nejsou tisíce měsíčně. Zkuste si s náma někdy zacestovat a poznáte sami, v čem boříme ty hranice. Myslím si, že to je o kultuře podnikání. Prostě snažíme se do toho podnikání jít s heslem, že prostě i podnikání má mít svou nějakou kulturu.